Ahoj děti, druhou stranu, nadepsanou A2, dokončíme třetím cvičením. Tak začínáme zadáním. Prosím, přečtěte si zadání, chvíli počkám. Čti a vybarvy. Tak začneme společně číst. Takže tady ty věty. Domaluj do 15 modrých čtverců. Tak dobře. Mám jich tady už kolik? 1, 2, 3, 4, 5 a 6, 7, 8, 9, 10. Už jich tady mám 10, takže jdu domalovávat do 15. Když domaluju 1, 10 je 11, když domaluju ještě 1, 12, ještě 1, 13, ještě 1, 14 a ještě 1, 15. Takže jsem domaloval do 15 modrých čtverců. Já si myslím, že tohle je tak jednoduché, že už to zvládnete sami, přerušte video a těším se, až budeme porovnávat řešení. Tak, skvělá práce. Na to řešení se podíváme i hned tak. Takhle to dáme, trošku to zmenšíme, už je to vidět, už je to vidět celé. Tak. tak, na druhém řádku jste četli. Domaluj do jedenácti čeho? Červených krychlí, výborně. Takže když tady nahoře bylo deset, já si změním barvu, tak tady je také 5 a 5, 10 červených krychlí a vy jste do 11 domalovali pouze jednu. 10 a 1 rovná se 11. Tak, další řádek. Domaluj do 13 žlutých koulí. Takže měli jste jich tady 10 a domalovali jste 1, 2, 3. 10 plus 3 rovná se 13. Domalováno do 13 žlutých koulí. Další řádek. Domaluj do 12 zelených krychlí, takže 10 a k tomu ještě 2. Poslední. Domaluj do 14 světle modrých koulí, takže 10 a ještě jste domalovali tady 4, 10 plus 4 rovná se 14. Máte to také tak? Skvělá práce! Takže co jsme si tady připomněli v tomhle cvičení? No, připomněli jsme si počítání do 15 a důležité čtverec k rychle, koule, k rychle, koule.